Máte rádi příběhy, které vás od první stránky chytnou a nepustí? Díváte se po knize, kterou zhltnete během několika hodin nebo soboty a neděle? Pak mám pro vás tip. Moje nová kniha Sbohem cizinko. Popisuje příběh ženy, která v úvodních stránkách knihy zemře na autonehodu. A na jejím pohřbu se sejde 7 osob. Přátelé, příbuzní, známí. A ti zjišťují, že možná taky nemusela umřít a možná ji ti lidé tolik neznali. Tu knihu jsem napsala proto, že každý život je story a každý z nás hraje spoustu rolí a není vyloučeno, že se navzájem vůbec neznáme. A o hlavní hrdince zjistí pravdu na posledních stránkách knihy čtenář. Knihu jsem napsala proto, že ze své advokátní praxe vím, že každý život je story a ve svém životě hrajeme spoustu rolí. Takže na stránkách knihy se odhalují charaktery hlavní hrdinky a jednotlivé jednající postavy popisují svůj vztah k ní. A zjišťují, že možná zůstalo mnohé nevyřčeno a že mnohé příběhy, které ovlivnily jejich osudy, vlastně proběhly úplně jinak. A že v každé pořádné rodině, v každé velké rodině se skrývá tajuplný příběh. Kniha Sbohem cizinko má podtitul Příběh o vztazích s detektivní zápletkou. Takže máte-li rádi detektivní příběhy a chcete být napnuti až do posledních stránek, kniha Sbohem cizinko je tady pro vás.